zapékané papriky s balkánským sýrem a s olivami. Jdeme do toho. Takže v tuto chvíli si vezmeme, když máme papriky rozkrojený, si vezmeme pekáček, na něj si dáme ty papričky půlený, bez toho jadřince, bez těch bříšek, tak. A vezmeme balkánský sýr a normálně rukou, žádný velký štráchy s tím, takhle dáme dovnitř balkánu. Samozřejmě dobrý mít toho balkánu víc, protože když dáme málo balkánu, tak to nemá úplně grády. Takže tady vidím, že tahle paprička třeba ještě není úplně naplněná. Tak ji takhle doplníme. Takže v tuto chvíli máme papriky naplněný balkánem. Vezmeme olivy, můžeme zelený, černý, můžeme i artičoky. Já dělám olivy. Je dobrý je třeba takhle rozpůlit, aby byly menší do kusy. Poslední postup, když jsou papriky naplněný, olivový olej, kvalitní samozřejmě, jak jinak, vezmeme a polejváme. Nešetříme, že papriky jinak jsou vyschlý, takže opravdu takhle to polejt, aby bylo trošičku pod nima, aby se nepřipekly. Tak, máme hotovo a dáme zapíct. Šup. Trouba je na takových 200 až 220, nebát se toho. A čekáme tak 20-30 minut max. Zhruba půl hodinka, co jsme to tam měli a je to hotový. Takže ukážu názorně, jak mají vypadat hotové papriky s balkánským sýrem. Dobrou chuť.